Krásný den, já vás vítám u mého nového videa. Mara se pro jednou pokusí být vážnej. Čau. Dnešní video bude o atopickém ekzemu u naší Taťány. No. O tom, jak jsme si prošli peklem, o tom, co jsme nasadili za potraviny a o tom, jak to Kaťa všechno dobře zvládla. Mara bude nadlehčovat tohle video, jinak bych brečela celou dobu. Že dnešní video bude o atopickém ekzému a já bych vám chtěla tak nějak zhrnout, čím jsme si prošli, hlavně teda Taťánka. Chtěla bych říct nějaké věci, které nám pomohly, nebo naopak, které nám přišly zbytečné a celkově jako ten průběh toho posledního necelého roku. Protože řekla bych, že většina toho roku pro nás byla dost těžká. Teď už jsme tady schopni se smát, ale ještě před pár měsíci jsem já osobně neměla chuť reálně do života a do ničeho. A každý den byl takový jako lehce utrpení. A teď už zpětně to beru úplně jinak, nebo dost jinak, protože zrovna dneska, když jsem si řekla, že natočím tohle video, tak ty jsi ještě Taňčku neviděl, protože je s tvojí mamkou, ale Taňce se zase dneska zhoršil ekzém, ale naštěstí už já osobně jsem v takovém bodu, kdy vím, že to zhoršení je teď kvůli zubu pravděpodobně, protože i hůř spí a všechno možný. Takže už se z toho nehroutím tak jako dřív. Každopádně, kde začít? Tak, Tánička, když se narodila, tak asi tak dva týdny první měla úplně takovou tu typickou prostě běžnou kůži, pokožku, jako mají miminka. Neměla žádný jako problémy a tak, ale třeba po dvou týdnech se jí začalo dělat novorozenecký akné, takový jako pupinky, který měla v podstatě po celém obličeji, po krku, dívala jsem se teď zpětně na fotky, měla to i na rukách, měla fakt všude takový jako novorozenecký akné. My jsme to v tu dobu ještě nevěděli, že je to novorozenecký akné, ale nejspíš bylo, pravděpodobně. No a někdy ve druhém měsíci, kdy Mara zrovna ten večer odešel na fotbal a já jsem tady zůstala s Taňčkou sama, tak jsem ji chtěla přebalit a zjistila jsem, že z ničeho nic je úplně celá osypaná. Já si to teď pamatuju, když jsem Marovi posílala fotku toho, jak vypadá, a úplně jsem se lekla, volala jsem mu, nebo ne, já jsem volala tvojí mamce, že ať přijde. Ne, mě, já jsem ti řekla, že zavoláš. Jo, tak přišla Marova mamka, protože Mara nemohl hnedka přijet. Protože já jsem se vyděsila, já jsem se lekla, že má nějakou třeba silnou reakci, nebo jako reálně jsem se s tím nikdy ani nesetkala, že by miminko se takhle celý osypalo úplně. Ona byla osypaná všude, kromě zad, bych řekla. A prostě jsem nevěděla, co a jak. No a tím to vlastně celý začalo. Ještě jsem chtěla, když jsem nad tím tak přemýšlela, jak začnu tohle video jednou, tak jsem chtěla říct, že já jsem se hrozně těšila, až tohle video budu natáčet, protože jsem prostě věděla, že budem už v takovém bodu, kdy budu schopná to natočit. Jo, kdy budu schopná to natočit prostě. A fakt jsem, pamatuju si, když to bylo úplně nejhorší, tak jsem se jako neuklidňovala, ale prostě říkala jsem si, že jednou přijde ten den, kdy si takhle sednu před tu kameru a budu moct s klidem říct, co se dělo a že už to vlastně máme reálně za sebou. Takže konečně ten den tady snad je. Do původního stavu se to snad už doufejme nikdy nevrátí. A no, to jsem chtěla jen tak říct. Takže, co? Kdo ví? Budem doufat, že ne. A i kdyby se to vrátilo, tak už víme spoustu triků a věcí, jak s tím bojovat a víme, že se toho dá zbavit nějakým způsobem. Není to tak, jak v té době, kdy
já jsem měla pocit, že to bude mít už navždycky a že se to s každým dnem bude jenom zhoršovat a zhoršovat a vlastně jsem ani nevěděla, s čím bojujem. Takže tak. Takže tančka se osypala vlastně a čím my jsme začali, co jsme začali dělat? Myslím, že jsme jeli k my jsme jeli k pediatričce, která nám řekla, že máme jít vlastně na kožní. Takže jsme jeli na kožní. Tanička to vlastně v tu dobu ono zmizelo to osypání a zůstaly jenom takový fleky na krku, co si já pamatuju. A pod nohama, myslím, že? Takový první jako červený mapky, který nevypadaly jako žádný, já nevím, neštovice nebo prostě mapky červený. No a ta nám na to dala nějakou mastičku, kterou my jsme vyzkoušeli. Myslím si, že v tom nebyly ještě kortikoidy žádný. Prostě nějaká zinková, myslím, mastička dokonce, ne? Taková hnědá. To bylo na to. Aha, to je jedno. Prostě nám dali nějakou mastičku, která nezabrala úplně jako zrychleně řečeno, prostě mastičky, které nám dávali doktorky a kožařka, tak nepomohly, takže jsme s tím bojovali dál. S tím, že nám v podstatě pak už jenom každá doktorka nebo pediatrička nám doporučovala to mazat mastičkou s kortikoidama, což my jsme, jakoby jo, teď byl jeden takový zásadní den, který si vzpomínám. Já jsem totiž si začala o tom hledat, protože to začínalo být horší a horší a ty mapky se zvětšovaly, prostě bylo to čím dál víc po tom jejím tělíčku rozlezlý a no, byli jsme z toho vyděšení, takže já jsem hledala různé informace, co by to mohlo být a tak nějak jsem se zakoukala do představy, že by mohla mít kvasinkovou infekci nebo kvasinkový ekzém, který takhle u dětí se může přenést různýma způsobama a jedno z toho je třeba, že se to přenese jakoby kojením z té matky, nebo to mohla mít už vlastně od začátku, od porodu, že to nějakým způsobem mohla chytnout ode mě. Takže jsem se tak nějak zakoukala do představy, že je to kvasinkový ekzém, který, když použiju nějaký jako zinkový mastičky a tak, který jsou doporučovaný na tady ten kvasinkový ekzém, takže to do pár dnů nebo týdnů pomůže. No a my jsme byli vlastně už jsme objížděli spoustu doktorů a byli jsme u nějaké jako vyhlášené kožařky, nevím říkat kde radši, a ta nám zase napsala nějakou mastičku prostě s kortikoidama, o kterých my jsme si samozřejmě, tak jak když si to zadáte na internet, tak si přečtete všude, že kortikoidy jsou strašně špatný a zlo a hlavně nefungují dlouhodobě. Takže my jsme z toho měli strach a chtěli jsme jít prvně takovou přírodní cestou. No a tady ta paní doktorka nám napsala tu mastičku s tím, že já jsem jí pak volala, že mám jako takový nápad, že bych prvně to zkusila než kortikoidama řešit zinkovýma mastma právě na tu kvasinkovou infekci. A ta paní doktorka, musím říct, že nebyla vůbec jako chápající člověk, bych asi řekla. Ona byla jako hodná, milá, chtěla nám pomoct všecko, ale neuměla se vcítit do mladé maminky, která prostě má osypaný a v tu dobu už mokvající prostě má dítě s mokvajícíma ložiskama a s flekama po těle. Ty se tady evidentně hodně lubíš. Tak Mara půjde a když tak mě budeš doplňovat. Čau. No, co jsem říkala naposledy? Že tě nechápala. Jo. Ne, že by mě nechápala, ale asi se úplně nevcítila do mé situace, kdy mám ze všeho strach a kdy jako prvomaminka, tak se těch věcí prostě bojím. Bojím se kortikoidu, protože to prostě bylo úplně sprostý slovo a bála jsem se na tom malinkatý drobonký miminko, který prostě je úplně bezbraný. Musíš říct, že jsme dali jako ty kortikoidy. Však to jsme dali, ale až potom. Ne. To je jedno.
Počkat, přeskakuješ. No prostě jsem se bála to dát, takže jsem to prvně chtěla řešit tady těma zinkovýma mastma. Který teda ze začátku jsem měla pocit, že něco dělají, ale postupem času jsem jakoby došla k tomu názoru, že možná malinko nějaká taková zinková infekce v tom ekzému byla, takže nějak to asi možná pomáhalo, ale nepomáhalo to dostatečně. A naopak to asi vysoušilo hodně ten ekzém a ještě víc ho to zhoršovalo. No, jak mi tady Mara připomněl, tak přiznáme se úplně jako na rovinu. Není to nic, za co bychom měli být nějak odsuzováni tady maminkama a lidma, který jsou úplně proti tradiční medicíně nebo kortikoidům a tak, tak použili jsme kortikoidy, protože ve chvíli, kdy už fakt nevíte, co dělat a voláte ve 2, ve 3 ráno na pohotovost, protože prostě to miminko má obrovský fleky po těle, který mokvají a vy nevíte, jak to zastavit, tak už prostě šáhnete po té variantě, ve kterou doufáte, ale zároveň víte, že to asi nebude dlouhodobý, ale prostě tím, že nám to jako doporučovali snad všichni doktoři a kožaři, kde jsme byli a že jsme toho objeli fakt hodně, tak jsme to prostě vyzkoušeli s tím, že jsme ty kortikoidy dali tak 3x, po každé jsme používali tak 4 dny, cca. A v tuhle chvíli já musím říct, že na spoustu věcí si schválně už nechci vybavovat, ale v tuhle chvíli už jsme s tím bojovali pár měsíců prostě a když si vzpomenu, kolik jsme obvolali jako doktoru a kolik hodin jsme tím strávili, tak je to úplně neskutečný, takhle zpětně. To nemluvím o tom, co všechno jsme dělali v průběhu toho. My jsme nedělali to, že bychom to nechali být a zkusili zinkovou mast a kortikoidy a ono to nefungovalo. Já jsem během toho, tím, že jsem ještě kojila, tak jsem sama sobě dávala spoustu diet. Hlavně já jsem si pak už nějak vybudovala takový strach k různým potravinám, který jsem nechtěla jíst, protože jsem měla pocit, že když sním mléčné výrobky, takže jí to vadí. Nebo pak jsem si řekla, že úplný jako až blbosti, že jí prostě vadí. Už to ani nepamatuju, co třeba. Co jsem vynechávala, tak prostě pečivo. Jo, pak jednu dobu jsem myslela, že je to z kukuřice. Si pamatuju, že jsem vynechávala kukuřici a všechno, co kukuřici obsahovalo. A zacházelo to až do takových extrémů, že jsem nejedla ani potraviny, které mohly třeba obsahovat stopy těch alergenů nebo těch potravin. A fakt jsem vynechávala úplný jako hovadiny. Teď nevím přesně, ale třeba jsem měla pocit, že to má z brambor, tak jsem nejedla brambory, ale k tomu jsem zároveň nejedla i dalších miliardů potravin, jako celer. Vím, že jsem se bála jíst. Vím, že jsem se bála jíst mrkev, různý sladký věci, ovoce. Jednu dobu jsem vynechala k tomu všemu i všechno ovoce. Že jsem fakt měla strach, že třeba ty cukry i v ovoci, takže jí budou vadit. A došlo to až do bodu, kdy její ekzem se furt zhoršoval a já jsem vynechala v podstatě všechny potraviny až na nějakou rýži, brokolici, krutí maso a možná sůl. To fakt jako byly jediné věci, které jsem jedla. Já jsem se bála pít třeba čaj dokonce, jestli ty bylinky nějaký nevadí. A hrozně to zhrnuju, ale já si pamatuju, že my jsme zkoumali i různé mastičky, jestli třeba nějaká mastička, kterou jsme jí dali, tak neobsahuje nějakou látku, na kterou ona třeba reaguje jako že má na ní alergie prostě nebo něco takového. Dokonce jsme si s Marou sundali prostě všechno zlato ze sebe, protože jsme měli pocit jednu dobu, jestli to nemá jako reakci na nás a na zlato. Koupili jsme všechny nové madrace, nové peřiny, úplně všechno nové, protože jednu chvíli jsme
zase si nějak vyvodili, že by mohla mít třeba alergii na roztoče. Nemluvím o tom, že Kobla strávila spoustu času mimo náš dům, protože jsme testovali, jestli Tanička nereaguje třeba právě na Kobli srst. Vyčistili jsme úplně celý dům, vyhodili jsme koberce. No, dělali jsme toho hodně, co ještě byl takový extrém. Koblu jsme dali pryč. Jo, Koblu jsme dali pryč, co jsem říkala teď. Jezdili jsme do Brna, kde jsme měli asi třikrát být hospitalizováni, ale já jsem to prostě pokaždé z nějakého důvodu zrušila, protože prostě mi nějaký vnitřní pocit říkal, že tam nemáme být, že stejně nám vlastně radili tam jenom to, abych přestala kojit a aby jsme ji dostatečně dlouho mazali kortikoidama. To nemluvím o tom, že jsem si volala i třeba na pohotovost tady k nějaké vyhlášené nebo k nějaké jako hlavní tady kožařce v Olomouci a ta mi řekla, ať se toho vůbec nebojím, ať kortikoidy používám klidně i rok v kuse společně s fenistyl kapkama a se vším možným, což ono by to jakoby fungovalo, ale já jsem prostě chtěla na to jít nějakou jinou cestou než takovou, která jí ten exem zaplácává jenom hloubš a hloubš a který, protože my jsme si to zkusili, my jsme viděli, jak to funguje, ty mastičky, že to vlastně člověk natře a do dvou dnů od vynechání toho namazání, tak je to zpátky a nám se to vracelo ještě v horším. Většinou ten stav její byl prostě ještě šílenější než předtím, než když jsme to namazali. Takže to pro nás nebyla cesta a museli jsme najít nějakou jinou. Strávili jsme, já i Mara si myslím, hodiny, desítky hodin čtením různých článků a přihlašovali jsme se na různé skupiny facebookové a hledali jsme prostě jakýkoliv řešení, který by nám mohlo pomoct ten její stav, který fakt byl čím dál horší, aby nám prostě cokoliv pomohlo. Tak, dostaneme se k půl roku Táničky, kdy já jsem zhubla na nějakých 46 kilo, už to na mě fakt bylo vidět, já jsem se cítila i strašně, neměla jsem energii, neměla jsem vlastně chuť do ničeho, protože člověk si nemůže ani, jako, když psychicky strašně trpí člověk, tak třeba já, tak to potřebuju aspoň něčím kompenzovat, jako je jídlo třeba například, že si dám dobrou kávu, nebo že si dám zákusek, nebo si dám večeři někde v restauraci, což pokud mě sledujete díl, tak víte, že já miluji si dávat jídlo v restauracích. A prostě v tu dobu jsem nemohla v podstatě nic a čím dál jsem se dostávala hlouběji do nějakých jako takových, už bych řekla, lehkých depresí. A vidět to malý stvořeníčko, který prostě za nic nemůže a vy mu nemůžete pomoct, i přesto, že se strašně snažíte, bylo extrémně vyčerpávající. A chtěla bych říct, že ano, stále mluvím o jenom atopickém exému, ale dokud to člověk prostě nezažije, dokud to nezažije u toho miminka, protože já sama exém mám a myslím si, že i kdybych ho měla v takovém stavu, jako měla ona, tak bylo by to strašný, taky bych s tím bojovala, ale určitě psychicky bych se s tím vyrovnávala líp, než když je to na tom miminku, kterýmu prostě nemůžete pomoct a máte o něj prostě strach milionkrát větší ještě než o sebe. Takže no, takže já jsem vlastně v půl roce Táničky se rozhodla, že přestanu kojit, což pro mě byla velká úleva, protože jsem konečně mohla aspoň začít trošku žít a fungovat a chodit s kamarádkama na kávu občas vypnout a mohla jsem si dát nějaký plnohodnotný jídlo a ne jenom kukuřičný krekr s nějakým vegan sýrem a tak. Takže tak, takže v tu dobu si myslím, že ten její exém možná i tím rozpoložením a hlavně i tím, že jsme jí nasadili speciální mlíko. To první, který dostávala, se jmenovalo Neocate a bylo to pro děti s alergií na
bílkovinu kravského mlíka, která se teda u Taničky neprojevila, ale alergoložka nám stejně doporučila začít s tímhle mlíkem, protože jako byla vysoká pravděpodobnost, že i když to nevyšlo z testu, tak mohla reagovat třeba právě na bílkovinu kravského mlíka, protože je to u takhle malých dětí nejčastější důvod k rozlezení tady tomu ekzému, nebo aspoň tak nám to vysvětlovali doktoři a většinou jako bylo tohle první, co je napadlo. Teda, abych se do toho nezamíchala nějak moc, tak já jsem samozřejmě prvně vyzkoušela i dietu asi měsíční, možná i víc, úplně bez toho kravského mlíka. Vyzkoušela jsem fakt toho spoustu, než jsem se dokopala, nebo spíš než mě dokopali všichni ostatní, i ten můj stres, tak k tomu přestat kojit, tak jsem toho vyzkoušela fakt hodně a snažila jsem se najít jakoukoliv jinou možnost, protože jsem se kojení nechtěla vzdát, chtěla jsem kojit aspoň třeba do roka, ale hned vlastně po tom, co jsem ukončila to kojení, tak jsem si uvědomila, že to fakt byl nejlepší krok. Už jenom z té stránky, že Tanička najednou zase zpátky měla spokojenou maminku, aspoň částečně. No a teď mě toho napadá hrozně hodně, co se dělo mezi tím. A no, takže ukončila jsem kojení. Ekzém si myslím v tu dobu se spravil docela, že? Tak o polovinu. Během třeba měsíce se to fakt začalo jako trošku zlepšovat. My jsme ještě společně s tím, to bylo nějak přesně v ty dny, kdy jsem vysadila vlastně, nebo kdy jsme nasadili Neokejt a přestala jsem kojit, tak my jsme dostali kontakt na homeopata, který prostě je takový kouzelný dědeček úplně. A no, doporučila mi ho moje kamarádka Anetka, my jsme tam teda jeli s tím, že já jsem jako úplně, se přiznám tomu, nějak extra nevěřila, protože to měla být nějaká jako přírodní medicína, nějaký sladký kuličky, který by měly pomoct a no. My jsme tam teda přijeli s tím, že fakt jsme jako homeopatii nechávali fakt úplně nakonec, vyzkoušeli jsme všechno, co šlo. Až když jsme si pak řekli, že už nemáme v podstatě moc na výběr, už není další nějaká věc, kterou bychom mohli zkusit. Mě ty třeba napadají takové věci, které mi určitě budete psát do komentářů, že jsme měli zkusit ještě tohle a tamto, tak fakt musím říct, že jsme vyzkoušeli jako moc věcí, mě nenapadá, které bychom nevyzkoušeli. Nevyzkoušeli jsme třeba to, že jsme nedali Maru, jak se tomu říká, na vodu ten filtr. Filtr na vodu jsme nedali, ale zkoušeli jsme ji omývat i jenom čistě kojeneckou vodou a všechny její věci omývat kojeneckou vodou, aby prostě nepřišla do styku vůbec s naší vodou a ani to nefungovalo, takže nefungovalo v podstatě vlastně nic. A jeli jsme na tu, k tomu homeopatovi, kde jsme si sedli a jako tam byl takový moment, který mi dodal dost energie a byl to jeden z těch hezčích dnů tady v tom období, protože my jsme tam přišli a vlastně ten pan se nás vyptával na takové otázky, které moc ani nesouvisely s ekzémem Táničky, ale nějak z toho chtěl vyvodit nějaký závěr, podle kterého nám nasypal potom ty homeopatika, ty kuličky, kterými jsme Taničce dávali. A když to zkrátím úplně, tak kombinace nejspíš vynechání právě toho kojení nebo ukončení kojení a homeopatik tak zafungovala a bylo jako vidět, že přesně jak on nám řekl, že když nasadíme ty homeopatika, tak nějakých pár dnů ten ekzém se strašně zhorší, což přesně se stalo. A po zhoršení přijde to, že se to začne vyplavovat ven, což se přesně stalo, protože jí ty rány úplně totálně ještě víc než předtím zmokvaly. Bylo vidět, jak se to dostává všechno jako ven, jak tou pokožkou to prostě jde pryč. A pak se to začalo jak kdyby hojit, začaly se na tom dělat takový strupy. A někdy potom, co jsme nasadili ty homeopatika, tak
třeba měsíc potom, tak z toho ekzému, který mokval a nedalo se to ničím zastavit, prostě, no nechci to říkat nějak nechutně, ale prostě to mokvalo, tak z toho byly už v podstatě jenom takový ekzémový jako strupy, takový ložiska, červený furt. Takže tím aspoň za mě bylo hodně, hodně už vyhráno, protože mě nejvíc na tom děsilo právě to mokvání, to, že měla otevřený rány, to, že má nebo měla ekzém, takový ten typický, tak je strašný, je to nepříjemný i pro ní, i pro nás, hlavně pro ní, ale i pro nás, ale není to tak strašný, jako když ty ložiska prostě mokvaly a my jsme jenom vyměňovali ty pyžámka, které prostě měly žlutý fleky od těch ložisek. Do toho ona si ty rány občas i rozkrabala do krve, takže nejen, že se probouzela s pyžámkem, který bylo od těch mokvajících míst, ale měla tam i třeba občas krev a tak. A no, jako byl to fakt boj. Takže to byl takový jako velký převrat, tady ty homeopatika a vysazení vlastně toho kojení nebo zastavení kojení, protože si myslím, že jsem jí možná nějakým způsobem předávala ze sebe něco, co jí právě vadilo a tohle jí pomohlo. Já chci dopředu říct, že doteď nikdo z nás neumí říct, čím vlastně to bylo způsobený. Nikdy jsme nepřišli na to, že by to bylo tak hrozně jednoduchý, že by jsme přišli na to, že jí vadí bílek, nebo že jí vadí lepek, nebo že jí vadí kombinace lepku a mlíka. Prostě jsme na to nikdy nedokázali přijít, protože ten její ekzém si dělá naprosto, co chce. A ať jsme zkoušeli diety, nebo jí vlastně odbourat věci, které nejsou jako jídlo, které jsou různý ty jako věci v mastičkách třeba, nebo právě chlupy, roztoči, blablabla, spoustu věcí, tak prostě se na to nedalo přijít. A to říkám jako člověk, který se fakt snažil přijít na to, co to vlastně je. A četla jsem dokonce o tom knížku o atopickém ekzému, skoro celou jsem ji přilouskala, i přesto, že já moc nečtu. A no, snažila jsem se na to přijít. I Mara, i vlastně hrozně hezký bylo, že no, já jsem říct, že to bylo hrozně hezký, protože všichni, včetně kamarádů, včetně prostě Maruf taťka objížděl nemocnice a snažil se zjistit nějaký kontakt na někoho, nějakého doktora, který by měl s tím zkušenost, který by nám uměl pomoct. Marova mamka prostě zkoušela zjišťovat spoustu věcí, hledala nám různý mastičky. Moje mamka koupila nějaký mastičky a snažila se zase zhánět kontakty různě po známých a tak. Můj taťka prostě tady byl, i když jsem to já psychicky nezvládala a zase se snažil jako sehnat informace a radil nám a pomáhal nám. A fakt jako každý do jednoho z naší rodiny jsme tím žili a snažili se to vyřešit, aby jsme našli vlastně nějaké řešení. No, asi bych to celý přeskočila, protože tohle video by bylo fakt strašně dlouhý, kdybych měla popisovat úplně, úplně všechno. Ale je něco takového ještě důležitého? Dovolená nás. Jaká? Tak jsme se vrátili. Jste Tenerife? Jo. My jsme teda letěli kvůli tomu exému i kvůli tomu, že jsme chtěli na dovolenou, tak jsme letěli už v lednu v zimě na Tenerife, kde teda ten její stav se zhoršil, což se říká, že u moře se to může jako zhoršit a potom by se to mělo zlepšit, když přijedete domů, že ten mořský vzduch a tak pomůže. No a jako bylo strašně zvláštní, že my jsme opravdu přijeli domů po tom Tenerife a už vlastně ráno po, že? Tak ona ten ekzém měla z 80% pryč. Jako fakt tam byl rapidní rozdíl. Vydrželo to nějakou dobu, pak se to zase vrátilo. A já jsem teda začínala Táničce už nějakým tady tom půl roce dávat příkrmy.
vyhledala jsem si spoustu informací, kterýma můžu začít nebo který naopak nedávat, který právě můžou zhoršovat ten její stav. Začínala jsem brokolicí, cuketou, zelenou zeleninou celkově, což si myslím, že mělo hodně velký podíl na tom, jak se ten exém spravil, jaký ho má teď. Že jsem fakt do ní cpala spoustu zelené zeleniny, spoustu vitaminů. Doteď vlastně vařím všecko, jako, nebo teď poslední týdny už to trošku, už dostala nějaký rohlík a tak, ale snažila jsem se v podstatě celou dobu jí dávat bio ovoce, bio zeleninu, farmářský maso, kvalitní potraviny, všechno to vařit prostě co nejvíc přírodněji, co nejpřírodněji a aby měla fakt ten jídelníček co nejvíc zdravý a co nejvíc nabitej vitaminem a vším možným, aby se jí zahojilo střevo, aby se jí zahojil ten vnitřek prostě, který potřebovala, aby se zahojil a aby následně se mohl zahojit ten exém, protože pokud jsem si něco zjistila, myslím si, že je to fakt pravda, tak je to to, že ten exém jde prostě zevnitř a je to nějaký vnitřní problém, který to tělo se snaží dát najevo tím, že nebo se ho snaží zbavovat tím, že ten problém pouští do té kůže a tím se právě pak projevuje ten atopický exém. Teď mě tak jako problesklo hlavou, když si vzpomenu, jak jsem do prvního nějakého vlogu tady s tím atopickým exémem, s tím tématem dávala, že jako řekla jsem tam něco takového, jako že to po mně fakt nemusela podědit atopický exém, že jako je to hrůza. A přitom v té době ona neměla žádný jako hrozný atopický exém a mně to znělo tak jako tak má atopický exém, no. Ale pravda byla taková, že to byl daleko větší problém, než jsme si na začátku mysleli. A kdybych věděla ty informace, které vím teď a měla vyzkoušených těch miliardů mastiček, fakt přísám, kdybych našla ty všechny mastičky, my jsme jich vyzkoušeli desítky, ne-li stovku, tak kdybych tohle všechno už měla v hlavě zmapovaný, co funguje, co nefunguje a věděla to na začátku, tak by tohle celý bylo strašně jednodušší, daleko jednodušší. Takže jsem tím chtěla říct to, že pokud někdo máte miminko, který jste takhle osypalo, který má atopický exém a už fakt nevíte, co dál, tak za mě nejvíc pomohla strava, pomohly ze začátku homeopatika, pomohlo to, že já jsem se uklidnila, to byl asi základ, že nic nepřidávalo Táničce na tom, že já jsem nebyla v pohodě a byla jsem věčně prostě nešťastná a obrčená a protivná. A hlavně pomohl teda čas, si myslím. Takže se z toho nijak zkuste nehroutit, i když sama vím, že je to hrozný a že se to lehce řekne, ale přijdete do bodu, kdy si stejně jako mi uvědomíte, že je to furt prostě exém a že z toho nějaká cesta je ven. Takže tak, teď ještě přemýšlím, co dál říct, než řeknu úplný jako finále, co je teď. Jo, my jsme potom ještě letěli na Malorku vlastně a ještě jsme byli v Chorvatsku. Po Chorvatsku mi přijde, že to zlepšení, nebo už tam, že bylo fakt veliký, že tam se nejvíc koupala v moři a kdyby teď nerostly zuby, tak si myslím, že fakt ten exém má úplně pryč. Takže moře je obrovský pomocník a pokud máte tu možnost s miminkem, co má exém, nebo i vy, pokud máte exém, tak to moře mi přijde, že to fakt jako pomáhá psychicky i na ten exém. A no, dostaneme se teda k závěru, kdy my jsme pochopili, že ona tu kůži má takovou jako složitou, kdy třeba na nožičky, které se jí občas teď ještě osypou takovou osypkou, tak funguje právě zinková mastička od Medárku.
To moc doporučuji už jenom z toho důvodu, že je perfektní na zadeček. Pokud miminko vaše má opruzeniny nebo nemá, tak i tak se je dobrý tu mastičku mít u sebe v případě, že se zapotí to miminko a má opruzeninu na zadečku, tak tohle fakt funguje. Do dalšího přebalení je to v podstatě pryč. A pomáhají to i na ty nožičky, takže já jsem vydedukovala, že nějakým způsobem možná má nějakou ještě tu kvasinkovou infekci třeba na nožičkách, anebo prostě ta zinkovka pomáhá na ten ekzém, co tam má. Jakoby furt se to občas vrací, ty třeba s těma zubama se to fakt vrací dost, ale ta zinkovka pomáhá. Na obličej, kde mi přijde, že má prostě fakt typický atopický ekzém u dětí, má to přímo na těch tvářičkách, měla to na krku, má to i malinko na bradičce, tak tam nám pomáhá La Roche-Posay. Já vám dám dolů odkazy pod tohle video. Chci teda upozornit na to, že dost pravděpodobně vám určitě nebude fungovat to, co funguje nám, protože každý to tělo je jiný a každá ta kůže potřebuje něco jiného, nějaký jiný krém, každému sedí něco jiného. Takže vám nechci vyvolat nějakou naději, že to, co funguje nám, bude fungovat vám, protože já jsem tu naději měla xkrát, když mi někdo něco doporučil a pak jsem přišla na to, že stejně každý ten člověk potřebuje prostě svou vlastní cestu a svoje vlastní ty krémy a věci, které fungují. Takže tak, ale my používáme teda ten La Roche a Mara, který je hustej, protože ho jeden den napadlo stříkat tanič, co my to tady někde máme, od Uriáš, takovou termální vodu, která je... To podáš? Nebo kam jdeš? Třeba. takovou termální vodu, kterou my stříkáme vlastně na ten obličej. Ona už se naučila, že když řekneme prší, tak zavře oči a my to našplícháme na obličej. No a Mara to teda jednou zkusil a přijde nám, že to fakt funguje. Vypadá to takhle. My kupujeme tady to obrovitánský balení, ale jsou i malinký, i střední. A je to normálně termální voda, používá se to na osvěžování třeba obličeje. Můj taťka to používá, nebo říkal, že je to skvělý, i když jede dlouho vzdálenost noci třeba a potřebuje neusnout, takže to pomáhá víc jak kofein, když si to jako šplíchá na obličej, je to takový chladivý. No a jí to právě pomáhá, jak v podstatě, kdyby byla v termálech. Takže to je takový doporučení. Zkusit tady tohle na exem stříkat a potom teda natírat tím La Roche-em, tím krémem. Zároveň děláme to, že jí do vany vždycky rozmícháme právě La Roche, ten krém. Já si ho dám tak jako na ruce a do té vany, do té vody jí to hezky rozmíchám, aby ta voda nebyla tolik tvrdá, aby prostě byla jakoby promaštěná tím krémem. To úplně nevím, jestli pomáhá, ale od té doby, co to děláme, tak je to určitě lepší. No, stále se snažím u ní dodržovat nějakou tu stravu, že fakt v každém jídle má něco zeleného většinou. Brokolicí v podstatě na denní bázi dostává ke všemu vždycky nějaký okůrek, nebo teď dostává hodně ovoce, aby měla vitamíny a tak. A nedávám jí prostě moc žádný skleničky, žádný věci, které jsou zpracované už nějak a tak. Má prostě čerstvý potraviny. No, nevím, jestli jsem řekla všechno. Asi určitě ne. Bylo toho spoustu, co se dělo a popravdě jsem ráda, že to pomalu zapomínám. Zároveň jsem ráda, že jsem si na to vzpomněla, aspoň na tohle video, abych vám mohla říct takový základy, které nám pomohly, nebo takový hlavní body tady v té naší životní etapě. A teď už na to můžu v podstatě zapomenout. Mám v plánu promazat i všechny ty strašlivé fotky, které mám v mobilu, abych už to nemusela nikdy vidět znovu. Ale no. Jsem ráda, že jsem tohle video stihla, zvládla natočit bez toho, aniž bych u toho musela brečet, protože je to fakt věc, která... No. která byla hrozná prostě. Já už nechci, aby se to opakovalo. Co?
která mi láme srdíčko. Jo, no teď mi to láme srdce, že jsme si tím vůbec museli prožít, projít. Já doufám, že to třeba někomu z vás pomohlo už jen z toho důvodu, že je z toho cesty ven. A chci poslat sílu všem maminkám, tatínkům, všem, co bojujete takhle u miminka nebo u dětí s exémem, protože vím, že to není lehký, vím, že je to psychicky i fyzicky hodně vyčerpávající a chci vám dodat jenom sílu, že my jsme to zvládli, zvládnete to taky a asi nejdůležitější radu, kterou bych řekla a musím říct, že jsem měla poslouchat asi Maru, tak neměla jsem se z toho tolik hroutit, protože prostě jsem to viděla daleko černěji, než to reálně bylo, ale to člověku asi v tu danou chvíli prostě nevysvětlíte, no. Takže tak. Já toho mám ještě spoustu, co chci říct, ale asi to nechám takhle. A no. Můžete mi dát vědět dolů do komentářů, jestli je mezi váma někdo, kdo třeba taky takhle vybojoval ten exém, nebo nějaké vaše tipy třeba, jak bojujete s exémem. A ještě takovou jednu věc nakonec chci říct, že mám hroznou radost z toho, že vlastně mě psalo spousta maminek, posílali mi fotky dětí s exémem a jestli jim neporadím a tak. A já jsem se snažila samozřejmě odepisovat. Někdy to, co jsem poradila, tak nefungovalo, což je logický, protože nejsem doktor a i kdybych byla doktor, tak ani doktoři s tím většinou neumí poradit. Ale párkrát se poštěstilo a já jsem hrozně ráda, že jsem pár dětem mohla takhle pomoct jen díky tomu, že jsem ty zkušenosti měla. A no, takže tak. Takže se mějte hezky a my se uvidíme u dalšího videa. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better.